Ještě předtím, než video začne, tak bych tě chtěl moc poprosit, aby si jel na můj kanál a dal mi tam odběr. Budu za to moc rád, podpoříš mě tam, můžeš si u mě dát samozřejmě i zvoneček, aby ti neuniklo žádný moje další video. Tak jo, já si myslím, že můžeme jít na video, takže zatím čus. Se povalej strašně. Mě nechytím, kámo. Ne, počkej, nezabij mě, já vždycky omylem otevřu ten sůl. Prosím, nejde na skor. Ne, kámo. Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa, já jsem Armin Čulic a dneska jsem tady společně s Ardeskinem. Čus. A dneska to je zase mapa pro Ardeskina, dneska je to něco na způsob Granny. Já budu Granny, jakoby Granny prostě a on bude se snažit odtaď utíct, je tady spousta páček. A on je v tom svém pokoji a přiláká mě vždycky, v každé místnosti je takový zvon a když na něj zazvoní, tak mě tím přiláká vlastně, ale ještě nezvoň. Hele, máš tam deníček, tak si to přečti. A že jsi to natáhl ze svýho pohledu? Proč to nepodepsal? Prostě... Uteč, máš 5 dnů, když umřeš 5krát, tak si prohrál. Najdi dostatek páček na to, abys dokázal utéct. Pozor, chodí tu Adamaj z koněj, z který tě chceš dostat. No, to jsem samozřejmě já. Já jsem tady ty stavební materiály nestihl nikam zahodit, takže mám tady pořád v inventáři. Jinak, je tady spousta páček, takže když zazvoníš, tak tam půjdu odskočit jako Granny. Nevypadá to teda jak Granny Doom, ale je to, nějaká podoba tam je. Budu chodit s mečem a když budu potřebovat něco... Já radši teďka jako... Takže jdu odsklepat, hra začíná za 3, 2, 1, teď. Tak, já kolem tvýho pokoje budu procházet a když zazvoníš, tak tam půjdu a budu tam nejde zazvonit. Jak to, že nejde zazvonit? Tak. Já se možná zestílem zvuky trochu. Tak, teďka půjdu zpátky. Tak, a teďka půjdu zase se vrátit, takže bacha, jo? Já jdu od sklepa, takže... Asi víš, že je sklep dole a ne nahoře? Jo. Kámo, víš, co by byla dobrá past? Kdybys mě zavřel v tom baráku, kdybys mě jako dostal. Kámo, já tě musím najít. Kámo, chytrej. Kámo, těšíš se, až tě tady zbudí? No, ale hej, tak ale ono jde slyšet, když se hitnu. Tak si bys o mě nevěděl. Tak si to bude zeslab. Tak ty si to taky zeslab. Okej. Okay. Tak teď se to nepočítá. Neuslyší zvonění. To nevadí. Tak prostě pak řekni, kde seš, když je tam budeš chtít dalákat. Tak. Hele, ale trošku si to jakože fakt minimum zesílim, abych slyšel aspoň to zvonění. Tak. Tak já fakt nevím, kam mám jít teď. Kámo. Na té zahradě je to fakt hustý. A hele, ale dobrý den! Jak pak se máte, mladý muži? Kam jsi šel? Tady je strašně moc schodeb a já nevím, kam prostě jdeš. Já tady musím prohledat, kámo. Možná tohle bude na 2 díly, protože než Ardes uteče, tak jako to bude taky trvat. Jinak, tvým úkolem je buď otevřít všechny dveře, aby se dostal pryč, a nebo najít wildcard, abys mohl ujet. Jinak tady je moje krásná gilotýna, jsem tady postavil, že je krásná lidi. Zabíjí? Ne, nezabíjí, ale je to takový design. Tak jo. Aha, dobré. Jinak, sakra. Ty hajzle. Už otevřel první dveře. Každopádně lidi, tady je kuš, která má pod sebou čestku a v ní jsou 3 zpomalovací šípy, takže když to na mě Ardes střelí, tak mě to zpomalí a vlastně nemůžu běhat. Nebo já nevím, jak to přesně funguje, já jsem to ještě... Ale já tě nemůžu prostě najít.
vůbec nevím, kde seš. Já to zkusím ještě tady. Hele, tady seš, aha, ty jsi asi pořezal. Tak, ale já se bojím, že najdeš další klíč. Kam, ale fakt nevím, hele, tady je... Kámo, zavírej v sobě tu vanu. Tak. Já pozdravore. Takže... Sakra. Takže první den, no. Takže, máš první den, můžeš si to nějak psát. A já budu tady nahoře, kde jsem skončil, takže... Já to mám teda taky na survival, takže taky... Jo, tak ty tak, hele. Takhle ty na mě. Jasně. Choď si na mě tudy, já jsem tě viděl, chlapečku. Ty jsi viděl ale můj nick jenom. Ne, neviděl jsem tvůj nick, já jsem tě viděl skrz tu díru, co tam je nahoře. Ale dobrý den. Ne, počkej, kamo, to nesmí. Můžu. Tak jo. Kámo, to ne. Ne, počkej, nezabíjej mě, já vždycky omylem otevřu ten sud. Já taky. Tak to udělám. Prosím, nejme na skok. Ne, kámo, takhle to prostě funguje. Hej, tak ale. Když tak pak dáme další, hele, máš ještě tři dny, když tak pak dáme novou hru, ale to ty klíče mi musíš všechny dát, co jsi našel. Já si bojím. Hej, tak ale. Můžeš utíct, máš na skok, 10 sekund. 4. Ty vole, mě nejde prostě zrušit. To blbá čestka. Takže já si oběhnu kolečko kolem bara. Tak. Ale teda mě znepokojil ty dveře, co tady jako. To je hrozný. Tak. Nevím, kde seš. Budu tě hledat různě po baráku. Už jsi viděl mojí úžasnou gilotýru? Ach jo. Tak, já jenom vlastně jako takhle ujeme. Ale se nemáš ponechat inventář. Mám. Mhm. Jak to? Ne, nemám. To z tebe vždycky vypadne a pak si to musíš najít. Jako v grady, kámo. Já teda jako fakt nevím, kde můžeš být. No, tady to naštěstí otevřený není, ještě, hele, některý jsou fakt těžký, jo. Jo, a jinak, když zazvoníš, víš, jak je nahoře taková ta zeď? Kde je do ní jenom takový malý okýko, a to, v tom je zvon. Když na něj zazvoníš, tak já odbourám to dřevo. Ale dobrý den. Ne, prosím! Ne! Se povalej strašně. Já tě nechytím, kámo. Prej, že mě nechytíš. Ne, no to ti nepomůže, to mě dodáš do víc, ne? Kámo, s bohem. Ne! Hej, ale to nejde otevřít tady ty dveře. Dívej, to nejde tady dát, ta páčka. Fakt, tak pozor, já to udělám. Můžeš jít. Já to tady odbořím, aby to bylo spravedlivý. Nebo si mám givnout krumpáč? Co říkáš? No, možná jsem na tohle mohl myslet dřív, ale... Kámo, jak tohle mám? Ale prostě můžeš se ještě pokusit najít wildcard, když... Co pak jsi to tady? Ty jsi zazvonil? Zazvonil jsi, chlapečku? Ne. To je škoda. Kde pak jsi, chlapečku? Já mám ale strašně málo životu, já si to asi přepnu na kreativ a kivnu si nějakou kotletu. Takže... Ne, nic nedělej, jo? Tak nic nedělej. Si kivnu nějaký jídlo, abych mohl jako nějak jako fungovat. No, tady super. Tady takhle. Dobrý, teď se to můžu zase přepnout na survival. Dobrý. Tak já se tady najím. Super.
Tak, teď... Ty asi už nemáš tu pomalost, co? Ne, už ne. To je jenom to je jenom na půl minuty. Hele, už venku prší, takže to takový tematický, já fakt nevím, ale kde se teď můžeš tuhle chvíli schovávat. Ne, prosím! Já tě zabiju. Nemůžeš, to ne, to, ne, to mě nemůže zabít. Já mám dva životy, kámo, asi někde musím nastavit. Počkej, já si zastavím spawn point, jo? Kámo, se strašně pomalej, ale teďka. Já si... Tak, já si jdu nastavit spawn point tady. Hej, co jsem proved? Ty jsi mi ukradl můj kuš. Kámo, kolik jsi už našel klíčů? Hej, řekni mi, kolik jsi jich našel. Kámo, ty to zvládneš celkem rychle. Už je tady tma, nemám před mnou na den. Já asi klidně. Protože pak se nám nebudou spawnovat. Tak, kde můžeš být schovaný právě? Teď já fakt nevidím vůbec tvůj nick, to je strašně těžký tě najít. Kde jsi? Ty! Hajzle! Ne, pojď sem ke mně! Ty, kde ten pavouk, ty jsi ho zabil? Jo. Ty seš... Kámo! Kámo, jak to, že jsi tak rychlej? Já nejsem rychlej. Kámo, ty už... Tak to jsem nevěděl. Kámo, jak se tam dostal tak rychle? No... Kolik máš ještě nábojů, chlapečku? Jenom... Počkej, já mám nekonečně to. Šípu? No. Jak to? Ne šípu, ale páček. Jo, vlastně já jsem ji tam sebral. Mě to nemůžeš brát si. Páčky si nemůžu brát? No když něco otevřeš, tak si to už nemůžeš vzít. Ale však já si neberu. Prosím! Jakože jsem tě neviděl. Máš 5 sekund na skok, ale tohle je fakt ulehčení, až to budeš mít na hard, tak bez bylosti. Hele, už jsem umřel dvakrát. Když by se šlo tady někde schovat za obraz. Takže ne. Vlastně, jako nevím, jestli se... Tak, teď nevím, jak budeš získávat další páčky, jako. Sakra. Hele, řekni mi, tajemství, jak budeš získávat další páčky? Ahoj! Cože? Co to tam... Co to je jakohle? To není v plánu! Co to... Na co máš tu páčku? Sakra, proč to nebo to je? Ne! Já mám jídlo! Já mám taky jídlo. Mohl jsem si givnout tady zlatý jabka, víš? Sakra, kámo, tohle už bude, já budu mít už jenom dva dny. S bohem. Ne, kámo! Ano, a kolik tam je dveří? Hej, tak ty nemáš ponechat inventář. No nemám. Takže ty máš tu kuš. Ne, nemám, leží ti na posteli, já si zde vším. Ale šípy stejně už nejsou. No, tak. Tak, chceš na mou krásnou gilotínu, až prohraješ? Nebo chceš být vyděšen k smrti? Hele, budu zavírat postupy. Vidíš mě? Kámo, ale jdi už těkám, než z toho pokoje. Už jsem zazvonil. Kámo, kde jsi už všude byl? Ty jsi byl už úplně všude? Ne. Ty jsi nebyl na zahradě, že? Tak to bych asi nenašel ten minecart. Ty jsi našel minecart? Právě, že nenašel. Ten minecart je někde, kde jsi už kolem z toho už několikrát prošel. Když bude noc, tak já si můžu lehnout do postele, jo? To jsem ti ještě asi neřekl. Kde seš? Jo, minecart tam pořád je. Tak právě to bych ho nenašel. Já kde je ten minecart? Na zahradě to není, to ti můžu poradit. Ale to, že jsi mi zabil mýho pavouka, za to jako krutě zaplatíš. Počkej, to byl tvůj pavouk? To byl můj pavouk. Ježišmarja. Tak čí asi, když byl Cave Spider? Tak musí být zkontrolovat všechny čestky, všechno,
Jestli náhodou už, jestli náhodou to... Aha, tak tady už to ukrad. Jasně, kámo, tak tohle je fakt jako hard s tebou. To není hard pro tebe, ale pro mě. A buď rád, že jsem ti dal několik milostí, tak už byl dead. Nebo kde seš? Hej, ale hele, dívej! Tady ty dveře prostě nejdou otevřít! Tak to nejde, tak já to předu, tak já ty fakt zničím je teda. Tak můj, máš dá skok, vypadí. C. No, máš to zničený, pak ještě zbývají jezdy. Tak. Já si to předu, tak aby bude S. Hej, už si našel všechny páčky? No to, tak to bych... Kdyby našel všechny páčky, tak už by byly všechny dveře prostě. Hele. Teďka. Tak, kde se ještě řekni? A to bych ti měl říkat? No měl bys mi to říkat, abych tě zabil. Potřebuješ ještě kolik jsi zatím získal páček? 4? A kde jste? Asi. No, možná víc. Tak to těžko, jich tu 5 jenom, maximálně. A jednu si určitě nezískal. Získal... Aha, tak asi 4, no. Tak. Pro tu poslední, na to potřebuješ mě, abych ti to udělal. Ale musíš na to fikaně. Kam já ti tady hledám, ale prostě tě furt nemůžu díry najít. Jo, dobrý. Minecraft asi, tam si ještě neujel, protože nemůžeš jenom tak odejít, protože tam by ses ne to. Tady. Na Minecraft se tam bugne, ale ty by ses tam neprocpal. Kámo, ale fakt, kde seš? Tady zde pokoje ta hlava. Hej, už je noc? Prší. Hele, víš, co můžeš udělat jednou za hru? Co? Přepnout na noc. Protože se pak půjdu vyspat. Aha. Takže... Ale to můžeš jenom jednou za hru. Západ slunce dám, abych měl větší čas. Tak. No, ale já fakt nevím, kde seš. Nevidím ani tvoji bezeru. Jo, už tě vidím. Ale smíš tě zbourat... Počkej, však musíš spát, ne? Jo, musím, ale jestli chceš najít poslední páčku, tak mě na to potřebuješ. Já zatím hledám, kde by to mohlo být. Tak, já jdu spát. Já možná vím, tady je taková díra tady v té budce. No, ale na to potřebuješ mě, abych ti odboural to dřevo. No, ale to nemůžeš odbourat sem. Takže já tady jenom tak spím, prostě. Můžeš spím. Ale jak můžeš odbourat to dřevo? Chceš to vidět? No. Mám jít. Tak musíš ale na to zazvonit, jinak prostě. Tak už jdu nahoru. Zazvonil jsem. Hej, ale ne tady! V té boudě. Já vím. Ale když se tady uvidím, tak jako to... Tak ale ty šel rovnou tam, že jo? No šel. Měl šít k té boudě. Dobře. Tak, ty tady. No, už jste odbouraný, kávo. Škoda, že nemám krupač. Možná to dneska dokončíš, aj. Když už jsem to odboural, pane bože, tak co tam furt otálíš? Ty on mi zabil mýho pavouka, já se ti za to ošklivě pomstím. Víš, že jsem jednou byl v koupelně a ty se propadl potom a já jsem byl ve vaně a ty jsi nevšim. Fakt? Jo. Kámo, fakt ale nevím teďka, kde seš, teď? Kámo, ty jsi to asi nepochopil, jak to myslím, co? Tam leží na zemi dřevo, víš? Takže jdu se vyspat do ložnice. Ale dobrý den! Počkej, že kde se nemůžeš vstát? Můžu vstát. Hej, ale... Kámo, ale ty to máš příliš easy, nemyslíš? No však jo. A nejde takhle.
Prosím, ale Adam, ale i dědek, když se jde vyspat a vidíte, tak prostě to spí. Ne, kámo, měl bys pak ještě jeden nebo dva dny, ale to bys už určitě spí. Už nemám místo, musím vypnout natáčení. Tak jo, tak... Tak si ho mezi tím vyčisti třeba. Ne, to je jedno. Já to tak. Ale prosím. Pravě. Takhle aspoň ponechat inventář. Ne, kámo, musíš to být trochu hard, ty jsi to zatím měl úplně easy. No tak ale Adame, to tady bude ležet a ty to sebereš. Neseberu to, slibuju, já to nemůžu zebrat, to je proti pravidlu. Takže můžeš zdrat, tak chceš. Tyjo, to z tebe to teda vypadlo. Tak si tam můžeš doho dojít. A ty mě zabiješ! Nezabiju. No jasně. A já ani nevím, kde seš. Možná jsem tě teď jenom viděl, ale abys to měl trošku lehčí. Tak... Já fakt ale nevím, jak to chápeš, aby ses odsaď dostal. Ty mě neviděl? A teď hledáš, kde je minecart, že? Jo. To nenajdeš, kámo, ale přitom už si kolem toho několikrát prošel. To bude určitě jen za pistnem. To určitě ne, kámo, jsou tam železné dveře, kolem kterých už si tak nejvíc pětkrát prošel. Tak. Tady vyčkám. A kolikrát už jsi umřel? Třikrát? Jo. Jakže kdybych tě tě zabil, tak by to bylo the last day. Kámo, kde seš? Já se strašně bojím, že jsi to odhalil. A že mi utečeš, že to vyhraješ, kámo. Ale já se bojím, jaká bude reakce, když to prohraješ třeba. Že tohle je easy mapa strašně. Já ti to dělám strašně easy, kdyby to bylo po reálných pravidlech, tak už bys byl mrtvej dávno, už bys to dávno prohrál. Ne! Jiská! Ne! Na něj zombíci! Nebo zbít? Ne! Ty jsi mi utek! Hej, zastav, počkej. Ukáž mi, kde je ten Minecraft? Jo, tak... Jo, kde seš? Jo, tak pojď za mnou. Kdybys tu páčku položil sem, takhle vedle těch železných dveří. Ten Minecraft je tam item frame. Každý... Máš si srandu? Takže jsi mohl ujet Minecraftem, jinak jestli... Kámo, ale já jsem přemýšlel, jestli tam půjdu, já jsem myslel, že už jsem tam byl. Hele, já ti to zbořím a chceš se svý spine card, tak jo. Já se přežil na game mod. Se svezu mine kartem, já si svezu mine kartem. Tak. Si ho vezmu. Vlastně, já ho mám v inventáři, tak se svezem oba. Nemůžem v jednom. Ne v jednom. Když jsi to vzal, tak pojď za mnou. Svezeme se mine kartem. Já přepnu, počkej, ještě. Já jdu první. Ne, já jedu první. Adam, a to bych viděl, kam to jede. Tak jo, tak jeď první. Tak to sem polož. No ne, já potřebuju. Tak, kde, mám, tak jo, svez. No dělej, dá se. Jeď. Tak. Ty vole, kámo, já jsem to fakt mohl. Kámo, ale kdyby to bylo podle mých pravidel, tak bys to prohrál zaručeně. No tak to ne, protože já jsem tam ty dveře viděl hnedka od začátku. Takže. Teďka si vyhrál, jo? A bonus to je závěr, kámo, jo? Jo. To je hele, vesnice. To co já to dělám tady? Ty vole. Přestaň! Ty jedeš do té vesnice? A Adam, ježiš, mě nevychodí. Kámo, ty jsi už parkourista, hej. Já vím. Já myslím, že se tady něco čeká. Byl po mně? Ne.
skoro lidi tam zatím. Učete zlý pavouk, já tady upazím o pavouka! Ty vole, tak jsem mrtvej. Yes, kámo. Víte, myslím, spawnuješ furt pavouky? Ne, proč bych to dělal ohledně, jak jako bych to dělal? Hej, ty seš tady u mě! Nechcem u tebe, tak se porozlídí kolem sebe. Ty vole, debil! Takže tohle by byl bonus, takže pokud se vám video líbilo, zapomeňte dát like, odběr tomuto kanálu, pokud se vám líbí víc, který je zvoneček, aby vám neuniklo žádný moje další video. Kámo, sdílejte mi na svým kamarádům, pokud si myslíte, že se byl líbí k jim. Sledujte mi na Instagram, pokud chcete, aby se normálně jako na YouTube a na Majsko Dějs. Pavouci mi tady leží v střeše. A jeden i v Minecraftu v Twitch, takže pro dnešek můžete dát samozřejmě odběr i Ardesky nový. Takhle barák vypadal celkově, myslím, že nebyl vůbec špatný. Bavila tě mapa? Počkej, jo. Takže pro dnešek už asi. Čus! A líbili se ti pavouci? Mhm. Jo, super.